Takže můžem. Takže začal bych tím, co to je vůbec HAMO. Je to takový preprocesor pro HTML, je to ještě nadstavba nad Laté. Když se koukneme, tak Laté samotný je to takový ukecaný HTML. Máme tady nějaký div, máme tady potom nějaký atributy. A co udělá HAML je, že ořízne všechno to, co můžeme vynechat. To znamená, že tady máme jenom nějaký atribut ID a potom text. Tohle všechno se převede na Laté a z toho nám potom Nete udělá krásný HTML šablony. Jak to můžeme použít? Tak je to filtr nad Laté, takže ho jenom zaregistrujeme v presentru a to je úplně celý. Stejně tak jako Laté používá cacheování, to znamená, že nepřicházíme o žádnou rychlost. Na tom serveru se to provede jenom jednou a potom se to načítá. Máme tam podporu všech maker, co David říkal, že do dvojky přidal. Máme tam dědičnost, máme tam i podporu čistého HTML, takže kdybychom chtěli přidat HAML do nového projektu, tak není problém, můžeme použít šablony, co už tam jsou, časem je předělávat na HAML. Můžeme i HAML syntaxi kombinovat s HTML, všechno se to nějak srovná a bude to fungovat. Tak, teď se podíváme, jak to vůbec funguje. Můžeme zapisovat pomocí procentítka nějaké elementy, můžeme potom stejně jako v jQuery nebo v CSS používat tečky pro třídy a hříšku pro IDčko. A potom, co je asi nejzajímavější na tom HAMLu, je, že ušetříme koncovej tag. Normálně v HTML bychom tady měli otevírací značku, article, konec, teď ten obsah a na konci by byla zase uzavírací značka. A tohle, kdybychom my chtěli změnit, tak musíme to přepsat tady a potom i na konci. Tak tohle se mi moc nelíbí, takže já bych si tady na začátku jednou definoval article a potom psal a pomocí odsazení krásně získáme ten obsah. Tím se nám přenese název toho elementu jenom na začátek a už s tím potom není problém to dál editovat. Je to na mezery nebo tabulá? No, to je moc dobrá otázka, protože třeba pro NetBeansy existuje plugin, který to nezvládá s tabama a podporuje to odsazení, jenom když tam jsou mezery. Takže bohužel i zastánci tabulátorů to mají občas lehet. No a co je docela killer feature HAMLu, je, že implementace pro Ruby, ta originální, má problém s několikanásobným odsazením jenom textových elementů. Když HAML definuje nějaký element, který je HTML a ne textový, tak musí být odsazen vždycky stejně. Ale protože Nete tam má různý logický bloky, jako je třeba podmínky, iterátory a tak dále, tak já jsem tam přidal i možnost toho odsazovat si textové elementy, jak uznáme za vhodnými. To znamená, že HAML si tohle všechno přebere, tady těch pět řádků, a srovná je na stejnou úroveň. Potom to bude ve výsledném Laté fungovat úplně stejně, jako kdybychom to psali v HTML, respektive teda v Laté. Tak, zkrátky pro Laté, to místo toho, aby jsme psali nějaké ty kulaté závorky, složené závorky, tak můžeme používat jako v oficiální implementaci rovnítko. To funguje nejenom pro ty proměnné, funguje to pro všechno, co bychom napsali do závorky. To znamená, může tam být funkce, může tam být skládání několika částí, PHP, může tam být cokoliv si zamaneme. Tady trošku předběh ten HAML filter vývoj vůbec Nete. Už jsem tady naimplementoval podporu form macros, to už je tam asi týden, když to dáme to pušnout dneska. Ale původně to vycházelo z toho, co naprogramoval Honza Marek. To fungovalo úplně stejně, ten input submit a labely a formy. Tak to už je tam teďkon zavedeno. No a jak David se před chvílí chvástal, že ty šablony jsou pořád stejný, tak jak si to napíšete, tak se vám to vygeneruje. Tak přesně na tom staví i HAML. To, co si napíšete na jeden řádek, vám potom vypadne na další. To znamená, že když si v tom PHPku uděláte nějakou chybu, tak ono vám to potom vypíše krásně v laděnce. Dostaneme se k tomu hnedka. Tady to už je trošičku zastaralý, ono v nejnovějším Nete už jsou dynamický bloky podporované. Každopádně ještě když jsem to psal dneska ráno, tak tady ten dynamický blok by hodil chybu. Tohle je nějak, on tady moc dobře jde, trošku má zbytlevaní. Tohle je HAML a je tady nějaká chyba na 8. řádku. Když se koukneme, co z toho ten HAML vyplivne, je to HTML a stejně na každém řádku je to, co bylo v
v tom originálním. Na osmém řádku máme pořád to samý block test. A když se koukneme, co s tím udělá to neteř, máme tady zase block test na osmém řádku. A správně nám to označilo v šabloně, kde je ta chyba. Protože ale ten Haml si to zkompiloval už předtím a Nete nikdy neviděl tu originální šablonu. Tak jenom díky tomu, že to je všechno na stejném řádku, to můžeme takhle krásně debugovat. Takže přestože když se vrátíme k tomu vykompilovanému, tak už tady máme ty ukončovací tagy na nejbližší možný příležitosti. A není to nějak krásně, že třeba tady ten div bychom čekali někde tady, ten úplně poslední obalovací někde tady, tak to právě není úplně kvůli tomu možný, že pořád radši budu hezky debugovat, než mít to výsledný HTML, který není zas tak důležitý, hezčí formátovat. Pak ještě by na to mohl být nějaký další filtr, ještě zadním plate, který by si to všechno hezky naskládal, ale to už určitě nepatří do toho. To umí třeba. Tam se to. No to určitě umí, akorát, že potom už by to nebylo všechno na tom samém řádku a nebylo by to možné debat. Ne, ale to je zadní. No, to asi jo. No a něco podobného je tady i pro kaskády. Akorát, že u těch kaskád není potřeba dynamičnost. To znamená, že my si tady jednou zavoláme nějaký suswatch, píšeme si třeba application/stylesheets nějaký ty kaskády a ono nám to všechno vykompiluje výsledný CSS. Tyhle ty všechny předfiltry nad CSS podporují úplně to stejné. Jsou to nějaká pravidla vnořená, nějaké funkce, proměnné, dědičnost. A protože to nepotřebuje právě tu dynamičnost, tak se nám ušetří jakákoliv implementace v PHPku, stačí nám mít na systému ruby a zavolat si tady ten příkaz, ten nám z toho vyplivne to výsledný CSS. Tak můžete se potom kouknout, stáhnout si ten filtr, zkusit si ho použít v PHPku, v Nete. Já už ho používám na asi dvou projektech. Docela se mi to zamlouvá, já jsem to právě chtěl zkusit, že jsem viděl tu originální implementaci pro Ruby. Zkusil jsem si to, líbí se mi to, je to kratší, líp se to upravuje ty šablony a určitě by to stálo za to, kdybyste to zkusili a pak mi řekli třeba, jak se vám to líbí, co byste změnili, jak to vidíte dál. Tak jo, díky. Když nám půjde odejdeš, můžeš ukázat nějaký ten sas, jako ty za tom hodně nastřelujeme. No jestli znáš třeba takový ty, jak jsou LES a PHLES a všechny tady to bylo stylus třeba ještě. Všechno to se, máš tam třeba, jsou různý. Nemáš tam příklad, čeho se jenom já nevidím tady na tom, takže ale máš tam, jsou dvě varianty hlavně. Když tam máš jenom nějaký proměnný, to se píše většinou s dolarem. A všechno to okolo, to znamená nějaký funkce tam voláš, který se mi... Ta definice vypadá vůbec stejně jako ideální, jakoby... Nevím, jak pojmenovat ty hlavní bloky, co děláš v CSS. No, jakoby, ale jistě obsah. No tak prostě stejně definuješ ty funkce. A pak je ještě druhá varianta toho samého. Že ti to ještě ořezává a právě stejně jako Haml si to hraje s tím odsazováním, že tam už potom nepíšeš všechny ty svorky a tak. A to je právě původní sas, nový sas, ten už je stejný jako CSS, akorát tam máš všechny ty proměnný a dědičnost. Jakoby je zpětně kompatibilní s tím CSS. To ten původní sas nejde. Jinak co se týče dalšího programu, tak...